přirozený životní styl, netradiční úhel pohledu na cvičení ve fitness, bezobalové nakupování a koncept Zero Waste. To vše jsou témata, o kterých jsme se bavili na Knobložce. Přeji vám, abyste si sledování následujícího dílu užili a abyste zde našli zajímavé informace, které pro vás budou hodnotné. A pro ty z vás, kteří budete chtít soutěžit o naši knížku 7 párů odpadů, tak nápověda je, že jméno hledaného umělce se pospátku čte Sulk Šámot. Mějte se krásně, přátelé. Jakub Zvelebil. Tak to jméno samo o sobě samozřejmě může mnohé znamenat, protože to slovo, to příjmení Zvelebil vlastně hovoří i trošku o tvojí podstatě. Je to tak vlastně, že jo? Asi jo, no. Rozhodně na poli toho cvičení, no. Zvelebovat, ale celkově zvelebovat asi ty lidský životy, to asi je nějaká určitě součást. Zvelebovat lidské životy? Je určitě součást nějaký mý cesty. Já teda, vážení diváci, určitě jste se všimli, že my už teda máme puštěnou dávno kameru a určitě to vlastně pustíme tak, jak to je, bez nějakých střihů dlouhých. A já tady vlastně mám tu čest dneska přivítat člověka, který je pro mě synonymem vlastně, a ty to krásně popsal, že vlastně zvelebuje lidská těla. A teď někdo řekne, třeba ženský řekne, aha, to je asi kosmetik, nebo možná jako, že třeba dělá nějaké ty, on vlastně Kuba je kluk, který miluje pohyb. To on kdysi někde prohlásil, má to dokonce ve svém motu na svých stránkách. A já vám samozřejmě představím. Kubo, já tě tady vítám. Ahoj. Ty na Knobložce. Ahoj. Jsem rád, že jsem sem mohl přijet, udělat si výlet a vidět tady tohle všechno. I kdyby neprobíhal žádný natáčení, tak bych si to jenom prohlídnul, byl bych šťastný. Stálo to za to. Přátelé, tak to je Kuba Zvelebil. Já teda mě musím prozradit, že nejenom, že zvelebuje těla, ale on i k tomu má takové zajímavosti. Já si dovolím takhle jenom krátce přečíst, že Kuba Zvelebil je od roku 2013, je držitel černého pásu, první dan v taekwondo. 2014 je lektor funkčních kudových tréninků, pak je instruktor akreditovaný fitness, dokonce, a to je krásný, to se pak musíme na to zeptat, akreditovaný pedagog volného času, přátelé. To je prostě pro mě, to je, když někdo mě prostě řekne, hele, máš prostě volný čas, dělej s ním něco, tak to je úžasný. Pohybový specialista IQ Pohyb Academy a mimo jiné také instruktor přirozeného pohybu. Čiže se to MAFNAT. Já to čtu nebo spíš po anglicku, tak jako... Jakoby move jako, pohyb jako, tedy. Jako MoveNet, no. MoveNet. Hmm. Tak je to, přátelé, MoveNet. Takže to jsem si dovolil takhle jenom na úvod o Kubovi, protože my dneska budeme, jak říkal správně na začátku, že budeme se bavit o knihách, avšak nejen o nich, protože knihy jsou důležitá, určitě potrava pro tu duši, jsou určitě důležitý číst knihy, ale když nemáte v těle rovnováhu, když nemáte v těle takového toho zdravého ducha, který je na základě zdraví zase toho těla, tak si ty knížky třeba nejsou úplně vždycky tak předávající, bych řekl. Ta rovnováha je třeba pro mě velmi zásadní. Já se tě, Kubo, zeptám, co pro tebe znamená rovnováha? No, myslím si, pro mě rovnováha asi znamená nějaká cesta k životnímu štěstí. Že vlastně věřím, že člověk do určitý míry může být šťastný, až když dosáhne té svojí životní rovnováhy. A co bude člověk dávat do rovnováhy, to už si myslím, že je dost individuální. A že už záleží na individuálních prioritách daný bytosti, co vlastně do té rovnováhy potřebuje dostat. Pro mě a pro lidi kolem mě, tak je to hodně pohyb, je to hodně strava, spánek, odpočinek, je to hodně dělat práci, která nás baví, nějakým způsobem být prospěšný společnosti, plnit nějakým způsobem i tu svoji společenskou roli, vracet něco přírodě, být součástí toho světa a té přírody. A tohle to vlastně všechno, když se nějakým způsobem dostane u mě a u dost lidí, který kolem sebe mám do rovnováhy, tak je pak vlastně možný plnohodnotně si užívat toho životního štěstí, no. Jak na poli fyzickým, tak duševním.
Tak mě teda samozřejmě, já jsem teď, přátelé, ani nedutám teda, protože Kuba tady sdílí věci, které řekl teda velmi, říkám, jsou takové věci, které jsou zároveň jednoduché a jsou velmi teda silný, Kuba, to musím říct, že... Jednoduchost je podle mě hodně důležitá. A v tom je ta síla, věď, v té jednoduchosti. Já jsem byl vychovaný, moje paní učitelka na gymnáziu vždycky říkala, že stručnost a jednoduchost je matkou moudrosti. Vždycky, když něco tvořím, píšu, vymýšlím, tak si to pak zpětně analyzuju, jestli je to opravdu jako stručný a jednoduchý. A taková ta klasika, pak 3/4 toho vždycky zahodím, protože říkám, tak to se musí zjednodušit. Jinak to nebude nikoho zajímat a nikomu to nic nedá. A ty píšeš pravou rukou, viď? Píšu pravou, no. Víš, proč se na to ptám? Povídej. Já jsem tady měl před časem jednoho úžasného člověka, který se jmenuje Ivo Vodička, dívám si, určitě ten díl už viděli, tak Ivo Vodička je opravdu taková kapacita na leváctví. Aha. A proč o tom mluvím v této souvislosti? On tam mimo jiné v tom pořadu vyjádřil, že vlastně, já totiž taky píšu levou, takže proto o tom mluvím. A ty říkáš to zjednodušování těch věcí vlastně, že když už to opravdu, jako proč to dělat komplikovaně nebo složitě, tak leváci, jen pro tu informaci, on vyzkoumal za 30 let svého výzkumu, on se tomu věnuje velmi, tomu fenoménu, sám je levák a sama doma dva syny, kteří píšou levou rukou, a což teda je takový docela jako unikát. Nicméně, přišel na to, že vlastně levák hledá třeba 10 způsobů, jak to udělat. Pravák, ten řekne, hele, udělám to tak, hotovo. Ale my, leváci, hledáme 10 způsobů, vlastně, jak toho dosáhnout. A v ten moment vlastně nastává určitý takový jako rozpor uvnitř toho těla, protože samozřejmě 10 způsobů, a ty vidíš jeden, ty ho vidíš jednoduše, je to tak. Já, když vidím aspoň jeden, tak jsem šťastný. To taková poznámka jenom k tomu vlastně, že ta jednoduchost, víte, já si osobně myslím, nevím, jak to vnímáš ty, ale ta jednoduchost je takový téma docela to pro asi, lidi, že jo? Asi jo, no. Asi ve všem. Mně přijde, že ve svý podstatě je ale vlastně skoro jako všechno jednoduchý. Jako jo, všechno že v té podstatě, že když člověk začne něčemu rozumět, tak začne vnímat, že to je v té podstatě jako jednoduchý. Ale potřebuje určitě jako znalost, aby tu jednoduchost mohl jakoby z toho cítit a jako analyzovat. Takže vždycky, když cokoliv zkoumám, cokoliv se učím nebo se něčemu věnu, tak vždycky až postupem času, nejdřív zamotaná hlava, spousta informací člověk to střebává a postupem času zjišťuje, že to jádro toho problému, té myšlenky je vždycky poměrně jednoduchý. Ale je cesta k tomu tu jednoduchost vidět. Jakoby ten jednoduchý cíl, vlastně to, ta sounáležitost, to pochopení, to napojení se na to, co člověk zrovna dělá nebo řeší, bylo vždycky až vlastně za odměnu. No. Až na závěru toho procesu přijde ta jednoduchost. Takže vlastně vždycky, když se něčemu začnu věnovat, tak potom nakonec mi přijde, že kdybych od začátku věděl, že to tak jednoduchý, že by mi bylo mnohem líp. No ale už máš vlastně takovou jako inspiraci, asi i pro diváky určitě můžeš říct, že vlastně díky tomu, že už dneska máš určité znalosti, určité vědomosti, zkušenosti nabrané, tak vlastně ty už dneska dokážeš tím svým vlastně vztahem k sobě, dokážeš vlastně rozpoznat tu jednoduchost. Tu nekomplikovatnost zbytečnou, no, je to ono tak? To vychází hodně z podstaty jakoby mojí jako bytosti, že já sice v určitým smyslu jsem velký jako myslitel, ale do velké míry jsem takovej, jako spíš se považuji za, řekněme, já nevím, méně jako chápavou bytost. Takže se snažím všechno si zpracovat do těch jednoduchých myšlenek. Hledám ve všem tu jednoduchost, protože vím, že to je to, co mi může nejvíc dát, to je to, co jako zvládnu ještě pochopit. Kam si a říkám, nehledej v tom žádnou složitou vědu, protože ty nepatříš k myslící elitě. Ano. Jsi sice velký teoretický filozof, ale drž se svýho řemesla a nech to jednoduchý. Snaž se to zpracovat do jednoduchých myšlenek, tak abys si z toho co nejvíc jako získal. No. Takže asi to vychází i z toho, že si myslím, že sám tu jednoduchost potřebuji, abych s tím mohl pracovat. Jo, se složitou myšlenkou, se složitýma prvkama, sám nevím, jak s nima naložit. Když jsou složitý, tak je vlastně těžký je už jenom chápat, na to s nima jako pracovat. Takže hledám vždycky za sebe jednoduchou podstatu, protože tu potom můžu nějak uchopit a vím, jak s ní pracovat, jak ji používat, jak ji zpracovávat, předávat dál lidem. A takže vždycky ta jednoduchost je pro mě zásadní, abych mohl
abych mohl s těma informacema, myšlenkama a se vším pracovat dál, no, tak potřebuji, aby byly jednoduchý pro mě. A to je teda i v tom tvém přístupu vlastně, já teda přátelé říkám, je to o knihách samozřejmě, ale mě tohle to musíme se pobavit určitě o tomhle na úvod, protože to jsou tak zajímavé věci, které můžou na pomoci jako mnoho lidem. Já třeba si můžu konkrétně, jo, vem to sám na sobě, když Kuba dneska přijel, tak já jsem se ho zeptal vlastně na některé cviky, které bych jako mohl dělat třeba na svoje břicho, protože samozřejmě jako občas mi to překáží, jak já říkám, že rád jim, jo, a jak říká Kuba, no tak to je taky důležitý moment, aby člověk prostě nežral pořád, aby nepraskal, že jo, ve švech, když je něco dobrého. Střídmost. Zase o té rovnováze, že jo, to zase o té jednoduchosti přístupu k sobě. A já teda se rovnou zeptám, prosím tebe, protože to, co jsi mi dneska ukázal za cviky, ty vlastně To bylo hodně jednoduchý. Karel mi nejdřív ukázal svoje cviky, co cvičí, a mně přišly jakoby dost komplikovaný. Nebyly to špatné cviky, ale byly složitý, byly komplikovaný a obnášely obrovské množství kontroly, vědomí a znalosti toho těla a fungování, už funkčnosti toho těla. A vlastně to, co jsem mu nabídnul já, tak byly naprosto jakoby jednoduchý. Vycházeli jsme z dechového základu a to břicho začalo pracovat úplně jinak a Za sebe mi to přišlo mnohem efektivnější, mnohem funkčnější a věřím, že když z těch jednoduchých principů teďkon vyjde, tak do budoucna se bude moct vrátit k těm svým komplikovanějším a složitějším cvikům a už ve výsledku tak složitý nebudou, pokud už bude mít tenhle ten základ, tak vlastně i v nich přijde skrze ně ta jednoduchost, skrze za sebe tu zkušenost a zase skrze ten trénink funguje to vlastně i tady, no. To je přesně ta genialita v té jednoduchosti a já tě doplním, jestli takhle, totiž přátelé, jedna možná věc. Já vidím ty plný fitness centra, vidím ty různý, bych řekl, i přístroje, na kterých se cvičí. Nechci to hodnotit vůbec, jo, a mě už to vůbec nepřináleží, nerozumím tomu, ale cítím nějak podvědomě, že to není přirozená záležitost toho těla. A ty, o tobě je známo, že ty jsi velký propagátor a zastánce vlastně přirozeného pohybu. Můžeš nám k tomu přirozenému pohybu něco říci? Je to tak, no. Přirozený pohyb, no. Má to, řekněme, asi za mě dvě takové možnosti, jak se na to dívat. Jedna ta možnost je přirozený kontext toho, co je pro nás lidi jakoby přirozený ve smyslu historického vývoje. Nějakým způsobem jsme se jako lidi vyvíjeli jako tvorové, používali jsme svoje tělo k určitým potřebám životním, ať už lov, přesun, prostě sbírání jídla, zápasení, bojování, cokoliv, tak to má nějaký historický základ té přirozenosti. Potom je, nakolik je to pro nás přirozený v dnešní době, jo, nakolik to, co trénuju a ten pohyb, který cvičím, můžu používat každý den, jo, jestli to, co trénuju v posilovně, můžu použít další den při nakládání nákupu do auta, jestli to můžu použít, když budu vařit v kuchyni, když budu zametat podlahu, jo, nakolik je to prostě přenesitelný do dnešní doby, jo, protože je sice skvělý, že, nevím, lovit je sice přirozený a bojovat tady o život, je super přirozený, to jsou věci, které jsme dělali opravdu hodně dlouho, ale už dneska jako málo kdo si půjde zalovit a nebo potřebuje bojovat o přežití. Ten svět se vyvinul, takže řekněme, i ta přirozenost se trošičku změnila. Jo? Takže protože je jiná doba, tak vlastně i ta přirozenost, i to, co je přirozený, řekněme, to, co je standardní, co se používá, tak se nějakým způsobem vyvinulo. A já se nejvíc snažím lidi navést k tomu, že když tráví svůj čas cvičením a tréninkem, tak by pro ně měl být co nejefektivněji přenesitelný do toho jejich běžného života. Jo, přijde mi, že je ztráta času věnovat energii tomu, že budu trénovat něco, co už ve svém životě nebudu moct jako používat. Jo, přijde mi, že spousta lidí je pro ně poměrně náročný najít si čas v dnešní době. Jo? Žijeme v době, kdy máme takových možností, že najít si čas na cokoliv je pro nás opravdu jako extrémně náročný. Takže lidi, co si dokážou najít čas na to, aby šli cvičit, tak už udělali obrovský kus práce v dnešní době. A já bych byl vždycky rád, kdyby ten kus práce dokázali co nejlépe zúročit, aby to pro ně mělo co nejlepší přidanou hodnotu. A myslím si, že právě trénovat takovým způsobem, vnímat trénink i v posilovně nebo kdekoliv jinde, jako součást toho života. Jo, hodně se mi stává, že lidi v posilovně cvičejí nějakým stylem a pak venku se hejbou úplně jinak.
že úplně oddělujou aha. ten svět, že mají nějaký svůj běžný život a pak mají jakoby posilovnu. Jo? Takže přijdou do posilovny, dělají tam nějaký cviky, dělají je třeba i dobře a pak úplně stejný pohybový vzorce, který by mohli použít jakoby v běžném životě, tak to dělají úplně špatně ten cvik. Jo, protože tam to mají vypnutý, tam nemají jakoby ty klapky toho, že teď musí držet tu techniku, že jsou v tom fitness centru, jo, to je prostě uzavřený svět, tam se musí cvičit striktně, musí člověk držet napřímení, musí dejchat a má to určitý náležitosti. A pak lidi odejdou z posilovny a najednou už se to dělat jako nemusí, jo. Najednou, jo, a já se snažím těm lidem ukázat, že to je jakoby to samý, že ten trénink a ten jejich život by se vlastně měli jako doplňovat, že by měli v posilovně nebo při svém tréninku, při cvičení reagovat na ten svůj život, na ty svoje běžné pohybové potřeby a zároveň při těch svých pohybových běžných potřebách, že by měli pořád myslet na to, co jakoby vlastně cvičili, co natrénovali, že se vlastně nejedná o dvě rozdělené složky, ale že se jedná o jednu součást, o jeden celek toho jejich života. No, takže asi takhle, no, buď ta přirozenost vychází z toho lidského těla, z toho, co dokáže, co je pro něj přirozený z toho historického kontextu, anebo z přirozenosti toho, že to můžu přirozeně používat. Že trénu pohybový vzorec a cviky, který přirozeně můžu použít hned, tak odejdu z posilovny. Jo, že sílu nohou můžu použít k tomu, abych kvalitněji schodil, abych nevrávoral, aby když uklouznu, jsem si hned nezranil kyčel, nenatáhl nějaký sval. Jo, aby to tělo prostě získalo opravdu schopnosti, které můžu použít v 70, v 80 letech. Aby to utužovalo tu pohybovou dovednost těch lidí. Pohybová dovednost. Já tě doplním tady, ty jsi prohlásil, kde si zase máš to na webových stránkách, nahradil jsem posilování přirozeným pohybem. Prostě jen pohyb tak, jak příroda umožňuje, přátelé. To je velmi silná až mantra, bych řekl. Mantra. To si vlastně opakovat, tohle to je vlastně to, co jsi teď popsal. Vlastně, že tam jsme v té posilovně, tam prostě makáme, děláme tam ty pohyby, který jsou, jak říkáš ty, buď to dobře nebo ne, to je jedno, ale vlastně děláme to, pak opustíme to posilovnu a tam už to není. Já v tom vidím, že to cvičení, ten pohyb přirozený, přirozený pohyb pro tebe teda je a i teda pro mě, ty jsem si to zvědomil a děkuji ti za to. A doufám, že i naši diváci jako budou nadšení z toho, co tady povídáš, protože jim to třeba dá i odpověď na to, jak třeba cvičit, nebo jak teda vlastně ten přirozený pohyb aplikovat. A pokud neví, jak aplikovat, no můžou tě navštívit. Můžou mě určitě navštívit. Řekni teď, prosím tebe, našim divákům svoje stránky, budeme to ještě opakovat několikrát za pořád. Můžete se podívat třeba na Natural Fitness Praha, nebo si mě najdete na Instagramu, na Facebooku, Jakub Zvelebil, takže určitě mě můžete kontaktovat i s dotazama, nemusíme spolu hned začít cvičit, můžete mě jenom napsat, můžeme se o tom poradit, můžeme si dát nějaký videohovor, vyměnit pár e-mailů. Rozhodně spolupracuji s klientama i na bázi dlouhodobého mentoringu, kdy lidi si cvičejí sami nějakým způsobem a ode mě dostávají jenom určitý typy, určitou dlouhodobou kontrolu a nějaký vedení do toho jejich tréninku a života. No, přesně, takže... to je přátelé velmi zásadní. Abych tě zase doplnil ještě a výsledek, přátelé, toho, že třeba navštívíte toho Kubu nebo se s ním poradíte, tak výsledek pro našeho Kuba. V životě jsem se necítil fyzicky lépe než nyní. Nikdy jsem neměl kondici a schopnosti, jakými disponuji dnes. Pohyb se stál mojí přirozeností. Ano. A to si myslím, že je velká inspirace tohleto. A vlastně ten smysl toho, proč si to dneska povídáme. Je vlastně hodně, mně přijde, že je proto hodně důležitý začít vnímat pohyb jako celek. Že neexistuje jenom, jo, že já když jdu do práce a udělám si procházku půl hodiny, jdu pěšky, tak už to je součást vlastně toho denního jako tréninku. Mm-hmm. Jo, kdybych se náhodou třeba i rozeběhnul a 20 minut jsem do té práce běžel, je to součást toho jako tréninku, když dobíhám, já nevím, metro, když nesu těžký nákup, když nesu nějakou těžký batoh, krosnu. To všechno je vlastně součást jako toho tréninku. Ten trénink nezačíná a nekončí jenom jakoby v té posilovně, nebo přesně, není to jenom nějaký celek. Ano. To vlastně probíhá jako celý den. Aha. A tyhle ty části toho tréninku, kdy vyloženě jsme v těch speciálních specifických podmínkách a trénujeme nějak konkrétně, tak jenom doplňuje jakoby a rozšiřuje nějakým způsobem ten celkový pohybový svět nebo ten náš každodenní život. A to si myslím, že je hodně důležitý. To je ta jakoby největší přirozenost. Vnímat ten svůj život celistvě i
ve smyslu toho pohybu. Toho pohybu. Dá se teda říct, že to, co ty vlastně povídáš, já možná ty trošku, ty jsi tam, jak jsem tě představil, no, úplně ten úvod, jak jsme tam prostě, jak jsem povídal, že jsi lektor vlastně, lektor volnočasový, nebo prostě to je úžasný, to je, já totiž co to je? Já jsem totiž kdysi hodně pracoval i s dětma, pracuju s nimi víceméně dodnes. Aha. A když přišlo ministerstvo s nutností pedagogického minima pro každého, kdo pracuje s dětma, tak jsem se jakoby přivzdělával a je to vlastně pedagogické minimum, které mě opravňuje vlastně pracovat s dětma. No, a jeden čas jsem právě hodně uvažoval, že bych směřoval tu práci primárně na děti, takže primárně na nějakou volnočasovou činnost těch dětí. Tak tam vlastně vzniknulo tohleto vzdělání, ale jednalo se tam víceméně jenom o nějakou strukturální informaci, jak pracovat s těma dětma. Jo? Víceméně bylo to dost postavené na nějakých základech psychologie a té práce s tou skupinou těch dětí. Takže to tam je víceméně z toho, to je obsah toho kurzu nebo toho vzdělání. Je to zajímavý, na to, že jsem měl časový, to je pohyb hodně zajímavý. To je, ano. A když se teda teď zeptám, jo, samozřejmě ono, jak jsme bez toho scénáře, to zdůrazňuji vždycky, že ty otázky přichází, sami se vrátíme zpátky a tak dále. Já se zeptám, a ty vlastně, ty vnímáš, nebo jak tě tak znám, ty vnímáš ty okolnosti toho života v tom pohybu. Je to vlastně všechno spojený, je to takový spojený nádoby, vlastně s pohybem je spojeno potom i takový ty nálady svoje, je tam s tím spojená nějaká spokojenost vnitřní, je tam nějaká rovnováha, je tam nějaké nadšení třeba, když se... 100%, tak jakoby pohyb celkově, že jo, ovlivňuje jakoby hormonální nastavení nebo hladiny a vylučování určitých hormonů v těle, takže to hormonální prostředí a celé to tělo, zpracování těch živin a všechno je tím pohybem ovlivněný, uvolňování prostě endorfinů a dalších hormonů, a který navozují určitý pocit spokojenosti, štěstí, to všechno ten pohyb dokáže vyvolávat. A prostě jedno souvisí s druhým, no. Můj největší sen a cíl je prostě udělat z tréninku, z cvičení a z pohybu prostě součást těch lidských životů, no. Takže aby přestali vnímat, že na to potřebují najít čas. Protože je to stejné, jako kdyby potřebovali najít čas, já nevím, třeba na spánek nebo na jídlo, ale v dnešní době mají lidi problémy s tím, takže vlastně usilují o nějakou tu celistvost, no. Nejenom ti pohybem, ale i tou stravou a vším, no, aby se lidi sami sebe a svůj život vnímali jako jeden celek, jo, který prostě musí nebo měl by vzájemně se doplňovat jeden s druhým. A to je pak ta harmonie, to je ta rovnováha, ano. A to je potom to životní štěstí, no. Ale je pravda, že v dnešní době lidi nemají čas spát, nemají čas jíst, jo, a těžko se my komunikuje s lidmi, kteří říkají, neměl jsem čas se prostě najíst a neměl jsem čas se vyspat, jo, a je to zajímavá doba, no. Co si budeme? Ty jsi to říkal krásně, jako velice citem, je to zajímavá doba, přátelé, určitě, ale my máme možnost právě tady minimálně na Knobložce, máme možnost prostě sdílet takovýhle i, řeknu, nebudu říkat návody, ono to slovo není asi moc, jako, nebo já to necítím úplně, že by to byl návod, ale spíš inspirace pro to, vlastně, kterou ty tady můžeš předat. Jako, jo. A určitě prostě mraky věcí, které s tím souvisí. Já musím totiž ještě na Kubu prozadit jednu věc, jo. Nejenom, že je to všechno, jak jsem to vyjmenoval, a má ty certifikáty, se pojádáte na jeho stránky, přátelé, tak to je prostě, tam je opravdu, co on všechno jakoby dokázal. Je to svým způsobem vlastně důkaz toho, jak ty přistupuješ k sobě, jaký máš tak k sobě vlastně, jak máš potom vztah i k těm ostatním, a to, že máš spousta certifikátů, je spíš jenom takový výraz toho, že si do toho fakt dal to z přece a že to děláš prostě dobře. Jo, to si myslím, že k tomu patří, ale já musím ještě prozradit o Kubovi. Tady on má ještě svůj obchod, když to řeknu. Ano, máme s manželkou bezobalový obchod, Zemidluh v Praze. Bezobalový obchod. Bezobalový obchod. V Praze ve Vysočanech, kousíček od Palmovky, od Krejcárků, kousek od hotelu Step, kdo se vyzná trošičku v Praze. Takže od nádraží Libeně taky kousek. Je to taková křižovatka mezi poměrně několika známějšíma místma v Praze. Tak když se všechny protnou někde, tak tam přesně je Zemidluh, tam přesně je náš bezobalový obchůdek. No.
Počkej, zemidluh, no. Zemidluh. Moment, Kubo, co to znamená zemidluh? Zemidluh. No, když jsme vymýšleli název obchodu, to není jenom o názvu obchodu, když jsme přišli s myšlenkou, proč bychom si vlastně měli otevřít ten bezobalový obchod, tak vlastně nejvíc nás k tomu inspirovalo, že by to mohla být z naší strany nějaká snaha nebo nějaká prostě záležitost toho, jak té zemi, té naší matce, určitým způsobem nabídnout na oplátku něco za to, co ona nabízí nám. Hmm. A protože jakoby je poměrně známý, že v dnešní době lidi ze země spíš berou, než by dávali. A dnes a denně vidíme ve zprávách, jak je země, když to tak úplně řeknu, jako extrémně vykořisťovaná v určitých částech a směrech, tak jsme si říkali, že by bylo hezký, kdyby to lidi vnímali jako určitý dluh. A ta naše práce, ta naše snaha je vlastně taková určitá jako splátka toho dluhu. I když si teď, když nad tím přemýšlím, tak se spíš ten obchod měl jmenovat Zemi omluva. To by bylo asi mnohem výstižnější, ale ne, není to tak úderný. Jasně, ten zemidluh jako vyjadřuje více vlastně ten závazek určitý zemi. Vyjadřuje to jo. Naprosto ten závazek. S touhle myšlenkou jsme ten obchod otevřeli, s touhle svou myšlenkou ten obchod vedem, pracujeme v něm a všechno, co se zemidluhu týká, tak je motivovaný opravdu tou snahou být prospěšný jak té zemi, tak té společnosti. Mm-hmm. A na to vlastně navazuje, to znamená, že váš obchod se jmenuje Bez obalů? Jmenuje se, ne, Bez obalů. Bez obalů to jsou vlastně jedny z těch starších. Tady vlastně bezobalové obchody jsou, nevím, je to 5-6 let třeba, řekněme, starý trend, nebo byly první obchody, kdy vznikly. A Bez obalu je jeden z obchodů, který vznikal úplně v začátcích tady u nás, jakoby v České republice. Mm-hmm. Teďkon má 3 pobočky v Praze, ale je to jakoby uzavřená síť těch bezobalových obchodů. Jo, mm-hmm. se sjednoceným majitelem a jakoby strukturou. Ano. Jo, a pak je spousta dalších další bezobalový obchody jsou v Praze, ať už je to bezobalový obchod u Terky, který je na náměstí Míru, nebo ať už je to nový bezobalový obchod Jelen, jo, který teďkon byl taky otevřený. Ale ty nejsou jakoby součástí Bez obalu, jo, jakoby ty sítě. To jsou už potom individuální obchůdky, podobně jako náš Zemidluh, kde už to má vlastně svoje iniciátory a svůj život, svůj myšlenku. To znamená teda váš obchod, když si to někdo bude chtít najít? Tak bezobalový obchod Zemidluh. Nebo jenom Zemidluh. A já teda se hned dostanu k té podstatě vlastně. Pochopil jsem váš vztah vlastně k té matice zemi a co teda propagujete. Nebo co tam vlastně, ale co to je teda bez obalu, protože je spousta lidí, myslím si, že si možná ani nedokáže představit, co to znamená bez obalu. Ten bezobalový prodej a obchod je vlastně postavený na tom, nebo myšlenka je taková, že vy si ty obaly na ty potraviny nebo na ty suroviny, které chcete, donesete do toho obchodu sami. Jo, takže řekněme, že máte zavařovací sklenice od medu, tak ty sklenice si vymyjete, přijdete s nima do obchodu a do těch sklenic si potom na váhu nakoupíte to, co potřebujete. Ať už to bude drogérie, ať už to budou potraviny. Mm-hmm. Jo? Vždycky u nás to funguje tak, a nejenom u nás, ve většině těch bezobalových obchodů, funguje to tak, že vy si tu nádobu vždycky zvážíte a po nákupu vždycky potom na pokladně, když se markuje to zboží, tak se hmotnost té nádoby odečítá. Mm-hmm. Takže vy platíte pouze za to svoje zboží, pouze za to, co jste si vybrali, zakoupili nebo nabrali do té sklenice. Můžete si toho nabrat, kolik chcete. To je druhá velká výhoda. Tu hodně vždycky o tom mluví paní Bára Tlustá z bezobalového obchodu Friendly Place v Brně, kde oni mají kosmetiku a vždycky právě říká, u nás si můžete vzít klidně jenom jednu lžičku na zkoušku a až když s tím budete spokojení, tak si můžete přijít koupit toho víc. Nemusíte si brát u nás hned prostě 200 ml nějakého šamponu, když nevíte, jestli vám to bude sedět. Takže to je druhá velká výhoda. Takže nakupujete jenom tolik, kolik potřebujete, jenom to, co potřebujete a nevytváříte žádný odpad, protože doma, když tu surovinu spotřebujete, můžete tu sklenici znovu použít. A takhle můžete použít, co chcete. Jo? Šijou si lidi, nebo se prodávají látkový sáčky. Spoustě lidem zbývají ještě z nějakého minulého života igelitový pytlíčky, který tak se snaží používat pořád dokola. Protože čím víckrát použijete ten obal, tak tím jakoby ekologičtější dopad ten obal bude mít.
jo, čím víckrát se použije. Ano. To je vlastně jakoby smysl je používat všechny ty materiály, obaly, co nejčastěji, co nejvíckrát. Jo, máme pána, který chodí nakupovat do plechovek, ze kterých vždycky má vyříznutý jakoby ten vršek, takže má jenom tu plechovou nádobu, přesto si dává vždycky nějaký plátínko a gumičku je to. Takže těch možností je opravdu jako spousta. Dneska je tolik surovin a věcí zabalených v obalech, že když už si člověk nemůže koupit bezobalovou formu, protože ano. Pořád je obrovské množství věcí, které se bezobalově koupit nedají. I když už je obrovské množství toho, co jde, tak pořád ten trh samozřejmě, ten obalový průmysl je mnohem jakoby silnější, to zatím rozhodně bezobalový trh mu nemůže zatím jako stíhat, konkurovat. Mm-hmm. Tak když už si koupím něco v obalu, tak zase můžu přemýšlet, jak ten obal použít. Jo, a můžu aspoň ho využít zase třeba na nákup v tom bezobalovém obchodě a tu jeho ekologickou stopu zase nějakým způsobem snížit. Takže asi takhle funguje princip těch bezobalových obchodů. Přátelé, já tady možná dorazním vlastně stránky www.zemidluh.cz. Ano, anebo www.můžemetozměnit.cz. Anebo www.můžemetozměnit.cz. Máme dvě domény a to je víceméně náš hashtag Můžeme to změnit. S tím jsme do toho přišli. Aha. Vlastně Petr ze soulad.cz, tak ten hashtag si úplně zamiloval. Ano. Vždycky Jakub, můžeme to změnit. Přišel jsem a já říkám, jo, můžeme to změnit. Prostě. Ano, ano. Jdem do toho. Takže na téhle doméně nás taky najdete. Tady zmínil Petra, našeho společného kamaráda, taky tady bude v pořadu. Vlastně Petr Milhans je, to zmíníme jenom, že to je takový velký propagátor právě tady Kuby vlastně a jeho činnosti. To je můj největší prostě, propagátor. Na druhou stranu mám na sobě tílko, ano, tričko a kratěsy. Přesně. Všechno z biobavlně, všechno je to ta nejčistší, nejpřirozenější forma oblečení a všechno mám od Petra. Přesně tak. A jsme na to úplně stejně. Já teda chodím v Petrových vlastně oblečeních a potom si budeme povídat sami s Peťou příště. Já tady vlastně na těch stránkách jsem se všiml takové zajímavé věci. Úplně jednoduše vysvětlený vlastně, co vlastně to zero waste. Mm-hmm, je to tak. Anglicky zero waste, precyklace, jo, precyklace, což je taky takový zajímavý slovo pro mě, že vlastně to je taková, víte co, já to přátelé ukážu schválně na kameru, bude to tam vidět, to tam nebude asi vidět, to vůbec nevadí. Je to vlastně zamítnout. Ano, to je... Zkus to zamítnout, jenom krátce. Ano, to je, že to znamená, že odmítnete vlastně už podpořit, třeba že si nekoupíte ten produkt v tom obalu. Jo, tak ho vlastně zamítnete. Řeknete, že to, nebo si řeknete, že to nepotřebujete. Jo? Řeknete si, líbí se mi to, ale ve výsledku to ve svém životě nepotřebuji. Není to pro mě tak důležitý. Zamítnete vlastně ten trh, zamítnete tu marketingovou snahu přesvědčit vás, že potřebujete nějaký produkt, který ve výsledku nepotřebujete. Jo? Že začnete úplně na tomhle tom základu a vlastně začnete určitý ty věci odmítat, pokud je nemůžete získat tak, jak chcete. Pokud je nemůžete získat v kvalitě, ve které chcete, ve férovosti toho biznisu, v jakým chcete, ve formě a v kvalitě, jaký potřebujete, tak to prostě zamítnete. Pak je tam zredukovat? Ano, zredukovat. Pokud to nemůžu zamítnout a pro svůj život to potřebuju a nemám prostě možnost, anebo nejsem zatím na takový, řekněme, v takovém postavení, abych to dokázal zamítnout, tak se to snažím kupovat co nejmíň. Kupovat, takže zredukovat. Nakupovat takovýhle produktů, kterých nemůžu zamítnout a nějakým způsobem nesplňujou všechny ty podmínky, které já bych u toho produktu očekával, tak se je snažím aspoň zredukovat na to nejmenší možné množství. Pak je tam znovu použít? Znovu použít. Když už jsem něco nemohl zamítnout, když už jsem to nemohl zredukovat a už jsem to koupil, tak se to snažím používat co nejvíc dokola. Co nejvíc úplně to vyždímat, tu použitelnost toho produktu. Pokud jsem ji koupil v obalu, protože nešlo to zamítnout, tak ten obal znovu používat. Případně, když mi to doslouží, nabídnout to někomu dalšímu, kdo by to třeba mohl znova používat. Jestli se to dá opravit, tak to opravit nebo to předělat na něco jiného. Pak máme zrecyklovat. Zrecyklovat. Když už to prošlo celým tímhle tím procesem a stal se z toho už odpad ve výsledku, už to nešlo nikomu dát, nešlo to opravit, nešlo z toho vyrobit, nedá tomu jiný nějaký životní účel, tak se snažíme to zrecyklovat, aby ten odpad byl znovu použitý. Když už nemůže být znovu použitý ten produkt, tak tou recyklací může být použitá aspoň část těch surovin toho produktu. Češi jsou
jednička v recyklaci, takže tenhle ten bod jim půjde. A teda poslední bod zkompostovat? Co se dá tak kompostovat? Kompostování je teď hodně velký téma, protože se zjišťuje, že opravdu obrovské množství komunálního odpadu je vlastně kompostovatelný odpad. A úplně zbytečně se vlastně tenhle ten kompostovatelný odpad zpracovává s tím komunitním odpadem, jo, ať už je to svážení nebo jakákoliv další manipulace, skládkování a tak dále. A mnohem lepší je ten organický odpad vlastně kompostovat, ať už individuálně, nebo už právě vzniká hodně jakoby společných kompostáren, ať už jakoby na bázi společné popelnice na kompost, nebo i místních nějakých kompostů. A vlastně ten kompost se potom dá strašně efektivně znovu používat. Jo, takže když člověk zkompostuje tu organickou hmotu, tak se pak může znova používat v tom zemědělství. Jo, což je úplně super, protože můžeme používat kompost místo nějakého chemického hnojiva, což je úplně úžasný. Když ten organický odpad skončí s tím komunálním odpadem, no tak projde celým tím procesem toho zpracování a nakonec ho jako spálej. Takže máme obrovský energeticky náročný proces v nějakém zařízení, který to bude spalovat, nehledě na to, že poměrně hodně se toho i skládkuje. A nic z toho. Nemáme z toho nic žádný smysl. Jo, zatímco, když se nám to povede zkompostovat a získáme prostě zpátky ty živiny a tu hlínu potom, můžeme znova vracet do půdy, tak získáme hodnotný produkt. Ano. Takže to kompostování je vlastně způsob, jak z odpadu vlastně znovu vytvořit něco poměrně hodně hodnotného a kvalitního. Teď se o tom hodně mluví, protože toho organického odpadu je v tom komunálním jako opravdu hodně. A vlastně snad se říká, že klidně až 40-50% jakoby všeho odpadu je vlastně odpad, který by šel kompostovat. A to je jako hrozná škoda. Jednak vyhazujeme doslova jakoby tu hodnotnou surovinu a ty produkty a ten úžasný hnůj a humus, který z toho můžeme získat, tak vlastně vyhazujeme pryč. A ještě prostě pak to zpracování je nějakým způsobem další energetický výdej, nějaká náročnost prostě v tom procesu a je to velká škoda. A je hodně jednoduchý to změnit. To je velký procento, významný procento, co jsi řekl. Víš co, já si myslím, že přesně je to o tom, jak ty v podstatě se vyjadřuješ prostřednictvím toho těla, prostřednictvím vlastně toho pohybu přirozeného, tak ono tohleto, co popisuješ vlastně v té druhé části, to bezobalovým hospodářství nebo to zero waste, nebo jak to budeme nazývat, tak vlastně je to velmi podobný, jo? Je to vlastně, ono to k tomu patří. Je to ta rovnováha, která je velice nutná, zejména v této době, si zvědomovat. Já si myslím, že to je možná i takový způsob řešení problému na světě, že vlastně, když začneme u sebe, těch všech, nejenom ve cvičení nebo ve stavu přirozeném pohybu, ale je to i tady v tom cení. Nicméně, abychom tady taky ty knížky taky musíme ještě. Já jsem to zrovna měl na mysli. Čas letí. Říkám, jo, začali jsme, že čas je to o letí, knížkách. Jak by tady byl Jardarušek, říká Karlíčku. A čas neletí, co to je čas? Já se tě zeptám, Kubo, co ty teda a knihy vlastně? Už jsi řekl, vztah k sobě, přes pohyb, vztah k matice zemi. A co ty vztah k sobě a knihy? Já a knihy. No já jsem byl hodně vášnivý čtenář v pubertě teda. Prosím tebe. No, kdy já jsem teda hodně ujížděl na fantasy knížkách. Jo, takže... Třeba, jmenuji nějakou knížku. Krátě. Tak miloval jsem sérii Eragona, Dračího jezdce, Pán prstenů, taková klasika. Ano. Knížky o trpaslících a elfech, prostě na tom jsem jako vyrost. Až dokonce jsem toho četl tolik, že se mnou babička často vedla jako diskuze na to téma, co mě na tom tak jako strašně láká. Jako o Eragonovi třeba s tebou diskutovala? Ne, vyloženě o tom fantasy směru. Přemýšlela, proč tak rád čtu o těch, jakoby, o tom smyšleném světě. No a já v tu dobu jsem došel k nějakému závěru, že je to nějaký můj únik od toho skutečného světa, ve kterém třeba nejsem asi tak spokojený a hledal jsem v té pubertě to životní štěstí v tom fantasy světě, v té udatnosti, v těch hrdinech a v té magii a víceméně neviděl jsem tu magii toho světa našeho, tak jsem ji hledal v těchto knížkách. A to potom, to normálně, na to rád vzpomínám, no, protože teďkon už žádnou jakoby, takovouhle science fiction literaturu nečtu.
A proč nejste schválně? Proč si u mě nezůstal tam nějaký důvod? Nejsem si, no, tak důvod je 24 hodin denně, je to málo prostě. A když už si udělám čas na čtení, tak chci, aby to nějakým způsobem posouvalo tu moji životní cestu a ty směry, kterým se věnuju. A jelikož se věnuju pohybu, jelikož se věnuju nějakému svýmu osobnímu rozvoji, což už je jakoby další aspekt. Mm-hmm. A ještě mám bezobalový obchod, tak mám jakoby tři kategorie, věnuju se zároveň že o nějakému podnikání a tohle. Takže vlastně to jsou řekněme čtyři kategorie, jo, pohyb, vzdělávání se v něm, vzdělávání se sám sebe v osobním rozvoji, ať už je to nějaký mentální coaching, buddhistický knížky. Jsou tam knížky o odpadech, o bezobalovém životě a potom knížky o prodeji, o marketingu, protože to mě taky určitým stylem baví a zajímá. A je toho tolik, že už se tam prostě science fiction knížky nedostaly. No. A nebo už nepotřebuješ tu fantazii takzvaně. A nebo už přesně, že už dokážu vnímat magii toho která světa vlastně našeho. Která je součástí, no přesně. Přesně tak. No a ty si teda přivez nějaké knížky, když teda už si ty začal vlastně ano, to téma si otevřel. Ano, já jsem. Tak co to je za knihy? Já jsem myslel, že budeme mluvit jenom o bezobalovém obchodě. Kdybych věděl, že budu mluvit o svý pohybový nějaký průpravě a o svým pohybovým vnímání, tak bych přivez i jiný knížky. Já si, že pohodě. Všechno jak má být. Já jsem vám přivezl teda knížky o nějakým bezobalovém životě. Ano, ano. Přivez jsem jich jakoby poměrně hodně. Protože ten trh těch bezobalových nebo bezodpadových nebo odpadových knížek hrozně třeba český není takovej. Ano. A tohleto je vlastně úplně taková, řekněme skoro bible. Domácnost bez odpadu od autorky Bay Johnson je něco, co v podstatě by se dalo říct určitým způsobem startovalo tu bezodpadovou, bezobalovou revoluci. Protože ona vlastně právě začala s těma myšlenkama jako první nějak... Ani ne jako první pracovat, to si nemyslím, ale nějak o nich jako psát a mluvit. Jo? A rozhodně v takovém stylu měla vlastně, ona má blog, Zero Waste blog má. A ten vlastně měl poměrně velkou čtenost. Ty lidi to zajímalo. Mm-hmm. Ona je vlastně, na ní legendární informace o ní je, že v době, kdy nejvíc jakoby žila a nejvíc začala šířit a testovat ty myšlenky toho bezodpadového života, tak si její roční odpad vedl do sklenice na med, řekněme. Takže za celý rok, když se teďko nebavíme o odpadu, který šel třeba zkompostovat, jo, nebo nějakým způsobem znovu právě zpracovat jakoby v tom jejich životě, tak ten naprosto nespracovatelný odpad, který už se musel jenom spálit, tak se za celý rok její rodině, teď si myslím, jestli si má dvě děti nebo jedno, ale vešel do sklenice. Jo, tak to je na ní úplně, úplně legendární. Ano, a tahle knížka vlastně potom vyšla v reakci na ty odezvy z toho blogu, když viděla, že to ty lidi zajímá, že ten blog čtou, vydala tuhle tu knížku. Knížka se potom dostala i k nám a vlastně nějakým způsobem tady opravdu startovala ty myšlenky, protože to byl první takový materiál, který v té naší moderní společnosti o tom mluvil. Mm-hmm. Mluvil o tom, jak vytváříme ten odpad a jak je to jakoby zbytečný a jak nabízela různý a nabízí tam v té knížce hodně alternativ, jak si zařídit kuchyň, koupelnu, aby člověk se těm odpadům mohl vyhnout. A víceméně všechno to vychází z té jednoduchosti, jak jsme se jako bavili. Zase to všechno je to vlastně všechno spojené nádoby, že? Že vlastně vám v koupelně stačí 3-4 suroviny a vystačíte si úplně se vším a není potřeba mít 8 druhů kondicionérů a na každý den v týdnu. Takže tahle knížka je v tom Zero Waste světě, v té komunitě taková modla, taková bible, protože je taková první, která prostě jakoby s tím přišla na trh, s tou kůží na trh, jak se to říká. A byla první, která o tom mluvila, která nabízela jako první běžným lidem určitý možnosti, jak ten odpad ve svém životě redukovat. Jo? Takže nejenom, že vlastně tam spousta těch věcí může lidem přijít jako zajímavý úhel pohledu, že ani nenapadlo, že by se takhle ten odpad dal redukovat, ale zároveň ani že by je třeba nenapadly ty nástroje, které ona tam potom vlastně z těch svých zkušeností těm lidem nabízí. To je vlastně jediná knížka, kterou jsem přivez a není jakoby od českého autora. To jsem přivez, protože je to velká bible, takže je dobrý. Tím spousta lidí jakoby začínalo před lety, prostě všichni jsme si ji přečetli. Tady nic jiného nebylo, co číst o tom bezodpadovém životě. Takže všichni četli Bill Johnson a na tom ta komunita před lety tak trošku jako startovala.
pro ukázku, tady je mnohé z nás není třeba dlouho přesvědčovat o pozitivech přechodu na ekologičtější způsob života. Ale přesto bychom rádi našli i další způsoby, jak pro naši planetu udělat více, než jen začít recyklovat. Ano. To je hodně zajímavé, nebo tady kupujeme toaletní papír, jednou týdně jíme maso a příležitostně cestujeme letadlem. To znamená, to říkají jiní, že není dostatečně dotažený vlastně ten způsob toho našeho života, nebo toho pohledu vlastně, že jo? To je hodně zajímavé, jak to vlastně vnímá ta autorka. Naprosto v čistotě. Tady, já si přátel ještě omlouvám. Ještě nedávno byl můj život úplně jiný. Žili jsme v obrovském domě o nějakých 300 metrech čtverečních. Měli jsme 2 auta, 4 stoly a 26 židlí. Každý týden jsme naplnili 250 litrovou popelnici. Dnes se cítím bohatší, čím méně věcí vlastním a navíc nemusím vynášet smetí. A k této zásadní změně došlo před pár lety. Ten náš velký dům ani neschořel, ani se z nás nestali burštící niši. A tady je příběh mého života vlastně. Znamená tady vlastně v tom popsáno, ano, popisuje jak tam ona k tomu došla. Ano, jak k tomu došla, aha, jak žila předtím. To je zajímavé. Ona žila krásný. Jako... Já teď se nechci opravdu nikoho jako dotknout, já tomu to jako tolik nerozumím, ale z mého pohledu žila takovým životem americký dámičky. Mm-hmm. Jo, obrovský dům, bankety, hosti, jo, opravdu takovej ten život na tom americkém předměstí, takový ten americký sen. Jasně, jasně. Jo, a pak právě vlastně současně s tím bezodpadem životem, tak vlastně člověk, a to tak přirozeně přijde jedno s druhým, tíhne k tomu minimalismu, takže přesně začali řešit, jestli potřebují tolik věcí, tolik plochy a tak dále a tak dále. No a o tomhle s tom všem tam píše, a protože spousta těch věcí není jednoduchá, jo, například třeba jakoby hodně jako komplikovaný takový ošemetný téma je třeba dámská hygiena, kosmetika. Jo, vytváří to toho odpadu hodně, ale je opravdu jako složitý si představit, že by, jakým způsobem vlastně, jaký jsou jako alternativy. Ona si tímhle s tím prošla, ona hledala ty řešení a vlastně v té knížce a na tom svém blogu se s těma lidma dělí o to, na co přišla. Jo, aby jim vlastně nějakým způsobem, ať už ušetřila ten čas nebo to trápení, anebo rozvinula třeba další řetěz myšlenek o tom, jak se to může jakoby posouvat dál. No, ale víceméně snaží se těm lidem usnadnit ten přechod, aby si nemuseli procházet stejnýma jakoby fopa a stejnýma chybama nebo stejně dlouhodobým hledáním jako ona, tak se snaží nabízet nějaký rychlejší přístupy právě tím, že bude sdílet ty své zkušenosti a myšlenky. No. Zajímá už ta kniha vlastně je takhle to v originále, vlastně ano. Začním, že se šla psát, tady všimněte, tak ona vlastně nemá v podstatě je co nejjednodušší udělaná, aby nezatížila dalším nějakým zase procesem. Takže to je velmi zajímavé, je to určitě na ekopapíře, je to recyklovatelný, respektive je to nějaký ekopapír. Jako takhle hodnotné knížky, to se ani nemusí recyklovat. Ty stačí někomu dát. Přátelé, to je krásný. No, ta kniha, takhle užitečná kniha, to není odpad. To je přesně ono. Přátelé, domácnost bez odpadu. Ben Johnsonova. Tak, co máme dál tady? No, potom... Vlastně dlouho nic. Aha, dlouho nic, pozor. Aha. Dlouho nic. A vlastně minulý rok vyšla první česká knížka, ano, o bezobalovém životě. Vydala ji právě paní Bára Tlustá, o který jsme tady už mluvili, která má obchod, který se jmenuje Friendly Place v Brně. Aha. Ona má teda obchod jenom s drogerií, s kosmetikou, zatím neprodává jídlo. A ještě k tomu má teda RO cukrárnu, jo? Takže takovou. Oh. Takže to jsou jakoby její dva projekty. A tohle to vlastně jako hodně zajímavé to v tom, že to vlastně byla první česká knížka, která jako vyšla. Vyšla loni. Když si vlastně vezmeme, tak ta Bea Johnson tu knížku psala někdy v roce 2008-2009. Mm-hmm. Tohle to druhý vydání tady v té češtině, ano, ano, 2017. A stejně první český autor s knížkou přišel 2019. Takže je vidět, že to má opravdu, jako, opravdu dlouho nic. Jo? Takže to je víceméně poměrně moderní trend. Letos už ty knížky vyšly další dvě si myslím. Takže se to jakoby zvyšuje, někam se to jako posouvá. Ale je to opravdu poměrně moderní téma, jo? Protože vlastně až loni a letos začaly vycházet české knížky o tom bezobalovém, bezodpadovém životě.
To je zajímavý. Takže ta kniha vlastně teda obsahuje... Ta obsahuje zase ostatně... její úhel pohledu, jak ona k tomu došla. A která to je? Je to ta dredata. Je ta krásná. Nebo kudrnatá, ne Báru. Dredata, pardon. Ahoj Báro. Bára je úplně úžasný člověk. Kdybyste ji sledovali na Instagramu, nebo dokonce, ona je podle mě i celebrita TikToku, než to tady třeba zakážou. Aha. Je prostě neuvěřitelně poutavá. A neuvěřitelně pozitivní člověk. Stačí jenom pozorovat její příspěvky a člověk má hned lepší den, takže doporučuji určitě pro mě velká osobnost z hlediska jakoby té svojí osobnosti. Jo? Mm-hmm. Hodně je mi hodně příjemná a sympatická jenom tím, když se dívám na ní, jenom tím vzezřením, tím, co sdílí s těma lidma na těch sociálních sítích, tím, jak tam komunikuje, tak hodně sympatická. Takže kniha vlastně vyjadřuje v podstatě to, co se bavíme tady vlastně celou dobu. Na začátku, ano. Knížka na začátku zase ukazuje, vždycky autor píše, jak on přišel, že jo, k tomu bezobalovému životu, co ho k tomu vedlo a nějakým způsobem tam shrne ten svůj životní styl. A ona víceméně potom dělá něco hodně podobného jako ta Bea Johnson a zase tam sdílí nějaký svoje nápady, jak si v tom životě žít víc bezodpadově, víc bezobalově, ale i víc třeba přirozeně. Mm-hmm. V téhle knížce to tam ta Bea Johnson tolik nemá. Je i poměrně hodně receptů na nějaký jídlo nebo nějaký alternativy právě, jak získat produkty, které se třeba prodávají v obalu, jak si je třeba vyrobit doma. Je tam hodně návodů, jak si ušít nebo vyrobit nějaký zase produkty, které se jinak prodávají v obalové formě, v obalech. Je tam hodně tipů na různou drogérii, na kosmetiku, jak si doma udělat krém, jak si udělat domácí šampon a tak dále. Pro vás speciálně. Je to tam krásně, jsou tam krásné fotky, proto vlastně ta knížka vyšla i takhle v tomhle formátu, bylo to i kvůli těm fotkám, aby ty fotky tam prostě vynikly. Jsou tam hezký ilustrace, všechny návody jsou vždycky krásně popsané a řekl bych, že tady ty návody jsou klidně i třetina té knížky. Takže opravdu, když člověk chce ten svůj život nějakým způsobem změnit a hledá jakoby tu cestu, tak ta knížka mu hodně nástrojů dá vyloženě do ruky. Jo, vyloženě vyloženě se tam dozvíte ty konkrétní způsoby, jak něco nahradit. Ještě tady nějaká knížka? Ano, to je velká. Poměrně nová. To bych řekl, že to je vlastně jedna z nejnovějších knížek o bezobalovém životě. Určitě, to je tak krásné, že taky ukáž. No určitě, já to musím říct jednu věc. Já to jsem si koupil přímo od autorky. Ty jsi si koupil přímo od autorky. No, tak to je už, my máme momentu, od autorky podepsanou. V momentu právě, kde to taky prodávají. Takže jsi podporoval bezobalový obchod Jelen. No, určitě. No, tak to by taky. A máme skutečně, přátelé, já nechám mluvit určitě. Ne, povídej, určitě, já jsem mluvil. Ne, ta knížka je fantastická, důrazně. Ano, mně přijde, že... Nebo co mě na té knížce opravdu zaujalo a co třeba žádný jiný knížky podle mě předtím neměly. A já o tom budu mluvit, je to hodně důležitý, protože potom jsme vlastně, proto je tady pak i ta čtvrtá knížka. Tohle je jedna z mála knížek, která kromě toho, že se věnuje tomu, jak žít bezobalově a bezodpadově, tak taky řeší proč. Jo, protože ty knížky předtím se spokojejí jakoby s tím, že je to lepší. Jo, ale jako proč? Jo, já jsem z gymnázia 8letýho, studoval jsem chviličku architekturu, jsem zvyklý o těch problémech prostě mluvit. Řeším problémy tím, že o nich diskutuju a mám rád, když mají lidi důvody pro to, co dělají. Jo, nemám rád nějaký slepý následování nějakého kultu, nějakých myšlenek, pokud člověk nemá vlastní skutečný argumenty nebo důvody nebo pocity, proč by to tak mělo jako být. Ano. A vlastně Davy v téhle knížce, jako mě přijde jedna z mála, anebo jakoby jedna z, prostě z prvních rozhodně tady jako u nás, tak opravdu řeší i důsledky toho, proč by to tak mělo být a porovnává různé alternativy, protože ten bezobalový život trošičku bojuje proti plastům. Ale objevují se prostě různý myšlenky většinou lidí, kteří se teda o bezobalový život vůbec nezajímají. Mm-hmm. Ty vždycky mají nejvíc argumentů samozřejmě. Objevují se otázky typu, je lepší kupovat regionální nebiozeleninu anebo biozeleninu dovezenou ze zahraničí? Jo? Mm-hmm. Jsou to takové komplikované otázky, na které není úplně jednoduchý odpovědět. Yes, ano. Jo, to samé ekologický, skutečně ekologický dopady, jo? Protože je sice pravda, že plastová igelitová taška se bude mnohem déle a mnohem hůř rozkládat v lese nebo v přírodě. Ale na druhou stranu látková taška z bavlny
kolik se spotřebuje vody a energie na vypěstování té bavlny a jaký další energetický proces vzniká při výrobě té tašky. Jo, takže samotná výroba té tašky má mnohem jakoby horší ekologický dopad. A teďkon vlastně, v jakém bodě se to začne jako lámat? Kolikrát bych musel použít, anebo kolik let používat jednu nebo druhou tašku, aby to bylo jako ekologičtější? Jo, protože není to jenom tak jako jednoduchý vyměnit všechen materiál za dřevo, vyházet všechen plast a vyměnit to za dřevěný jako výrobky, protože zase jo, škoda těch stromů, které na to museli zase padnout. Pokud člověk hledá opravdu to řešení, které je nejlepší pro přírodu, jo, tak ty odpovědi na ty otázky nejsou tak jednoduché. Jo, není to jako tenhle materiál vyhoďte prostě a tohle to a tamhle to, ale jsou to mnohem komplikovanější a složitější otázky. No a DEVI na spoustu těch otázek se snaží hledat určitá řešení a hledá ho tím způsobem, že hledá skutečné informace, skutečné data, skutečné analýzy té problematiky z toho trhu a na základě toho se snaží nabízet nějaký vhledy toho, co teda za jakých podmínek je pro tu přírodu lepší. Jo, a ne úplně vždycky je to tak jednoduchý, že prostě všechny ruce pryč od plastu a cokoliv jiného je lepší, jo? Protože není to takhle jakoby jednoduchý. A to na té knížce mě neuvěřitelně zaujalo, protože já jsem přesně člověk, kterýho tohleto zajímá. Já nechci následovat Beau Johnson jenom proto, nebo celý zero waste prostě myšlenky, jenom proto, že mi někdo řekl, že to je důležitý a dobrý. Jo? A to samé vlastně podobně je to s recyklací. Jo. Kolik lidí si myslí, že tím, že recykluje odpad, tak dělá pro přírodu úplně jako to nejvíc maximum, co může dělat. Jo. Já mám pocit, že zrovna tady v té naší druhé knížce nebude to úplně přesně, ale budu parafrázovat, že třídit odpad je něco jako utírat si zadek na záchodě a čekat potom, že za to budu nějakým způsobem pochválený. To je to nejnutnější, co člověk musí jako dělat. Jo. Ale i tak si bude hodně lidí si bude myslet, že to je vlastně ten vrchol toho ekologického života, to třídění toho odpadu a to je hrozně málo a je to hrozně škoda a právě DEVI tady otvírá všechny tyhle ty myšlenky, všechnu tohle tu problematiku a vysvětluje těm lidem, proč to tak třeba není a hledá ty skutečný ekologický řešení a to mi přijde na ty knížce naprosto neuvěřitelný. Nehledě na to, že je psaná opravdu čtivě, zetnul jsem ji přesně. Asi jedním tahem mám pocit. Ano. Opravdu jsem začal číst a dokud jsem to nedočet, tak jsem nepřestal. Takže 100% doporučuji. Já bych to ještě doplnil zase jenom, že třeba pro mě tady ta kniha je vlastně i takovým synonymem tý, jak zase říkáme, my tu jednoduchost a hlavně vám to tam láskyplně jako ta Karolínka prostě vypráví, jo. Tam vám to tam prostě sdělí takovou přirozenou mluvou, není tam prostě nic, jakoby, nikdo vás tam nepoučuje, jo, takový to, že něco, je to fakt jako napsaný s láskou. Znáte, doporučím teda skutečně ekoprůvodce a ne planetu B nemáme, jo, od Karoliny Rathausový. Takže to je knížka další, no a ještě tady máme nějakou knihu, ještě tu je něco, co to je? To je knížka, která se jmenuje Sedm pádů odpadů. Ano. Odpadů. Od pana Martina Hoberlanda. Ano. To je pán, který už, já mám pocit, že to je snad už 10 let, možná i trošku víc, se věnuje odpadovému hospodářství a sleduje tu odpadovou problematiku. Vede vlastně web tříděníodpadu.cz, kde píše ty zajímavé články na různý témata, různýho druhu odpadu, věnuje se i různým sezónním záležitostem, jako když řešil, co vlastně s rouškama po karanténě a tak dále. A ta knížka je vlastně zajímavá v tom, že se vůbec, nebo hodně okrajově, dotýká bezodpadového, bezobalového života jako takového. Ale věnuje se těm odpadům, jako v podstatě těch odpadů. Jo? Řeší tam, co to ty odpady jsou, jak se tady chovají, co pro nás znamenají nebo neznamenají, jakým způsobem se s nima teď nakládá už reálně, nabízí různé alternativy a možnosti, jak by se s nima nakládat mohlo. Řeší tam spoustu ukazuje tam i spoustu třeba věcí, jak mají v budoucnu třeba různé vlády nebo Evropská unie v plánu s těma odpadama nakládat a analyzuje, jestli je to úplně nejlepší jako cesta a zase argumentuje určitýma dalšíma důvodama, proč si třeba myslí, že ne a co si třeba myslí, že s tím zase vznikne jinýho za problém. Tu knížku, když jsem přečet, tak jsem ji začal neuvěřitelně rychle vlastně, to je nejdoporučovanější za mě knížka.
Devi bych doporučoval tady úplně stejně jako průvodce, ale tuhle tu knížku jsem dostal do ruky dřív. A vlastně to, co jsem vychválil jsem v té předchozí knížce, v tom ekoprůvodci, tak vlastně tahle ta knížka se věnuje jenom tomu. Jenom jo? tomu. Aha. Takže to je mně přijde, že je to pro hodně lidí, protože hodně lidí vždycky, když jim člověk řekne, hele, neměl by si kupovat tohle v tom plastovém jako sáčku, jo? A on se ptá, no a proč bych to neměl dělat? Říká, no, protože hele, není to dobrý jako pro přírodu, jo? A to je hrozně jako málo, to ty lidi, nebo mě jako člověka, tohle to nedokáže úplně plnohodnotně jako přesvědčit. Mm-hmm. Já samozřejmě, člověk určitě má nějaké souznění vlastní, ale ještě jako chce řešit, jestli to tak opravdu jako je. A my lidi se hodně často, nebo já bych spíš řekl, že to je skoro podstata lidství, jako pleteme. Jo, takže spokojit se jako s nějakým jednoduchým názorem, aniž bych měl možnost si ho nějakým způsobem otestovat. A už Buddha říkal, nic mi nevěřte a všechno si otestujte. Ano, sami. A všechno přesně. Podrobte svoji vlastní jakoby kritice. Ano, nevěřte ano. tomu jenom, protože já to říkám. A tohle to je stejný. A tady v té knížce jsou informace, na základě kterých si může člověk ten vlastní názor udělat a získat ty skutečný data. Ta knížka byla tak zajímavá, že hned jak jsem ji přečet, tak jsem oslovil autora a chtěl jsem ty knížky do svého obchůdku, ale on je neměl už, protože je vydával v malonákladu sám, protože mu nevyšla kampaň právě taky na Hit-Hitu. Ano. Lidi mu na výtisky nepřispěli nebo nesložili se, neměli o to takový zájem, tak on je vydal v malonákladu. Nám se povedlo ukořistit z toho malonákladu jednu tu knížku k nám domů, ale hodně nás mrzelo, že nemůžeme tu knížku distribuovat v obchodě. Hodně mě mrzelo, že když o té knížce budu lidem vyprávět, jak je skvělá, takže jim ji nemůžu nabídnout, protože ji nemám. No a tak se stalo, že jsme před pár týdnama autora oslovili, jestli bychom další malonáklad nevydali společně. A vznikla vlastně tahle ta knížka, je to speciální edice, protože my jako Zemidluh, jako obchod, jsme se podíleli vlastně na výtisku těch knížek. Ano. Udělali jsme to hlavně proto, že jsme chtěli na ten trh přinést něco, co nám přijde, že je opravdu hodnotný. Věříme, že informace v téhle knížce opravdu hodnotný jsou. Takže jsme prostě vydali jsme ty knížky a teď se je budeme snažit šířit mezi lidi. Za měsíc nás čeká první ročník Zero Waste Festivalu v Praze, takže se budeme snažit lidem tuhle knížku ukázat, nabídnout. A myslím si, že to je něco, co ten Zero Waste, co ta Zero Waste komunita nebo ta ekologická komunita teďkon potřebuje, protože už hodně lidí si uvědomuje, že je potřeba dělat něco jinak. Už máme hodně nástrojů, který nám říkají, že tohle je lepší, tamto je lepší. Ale přijde mi, že máme málo informací, aby jsme se o tom mohli reálně jako bavit. Jo? Že málo lidí má skutečné informace k tomu, aby mohli vést nějaký jako diskuze a nějakým způsobem argumentovat ty své názory. Přesně. No, a tohleta knížka je jedna z těch možností a je to česká knížka českého autora. Vychází tady z našich českých prostě poměrů. A právě, že tyhle ty informace nabízí. Jo? Po přečtení právě takovýchhle knížek se můžeme potom sednout ke stolu a začít opravdu uvažovat nad tím, co je pro tu přírodu nejlepší a nad tím nejekologičtějším řešením, nejlepším řešením nejen pro přírodu, ale i pro společnost, pro svět. Jo? A k tomu ale potřebujeme mít nějaký vědomí, nějaký znalosti. Jo? Ale teď si to řekl právě, je potřebujeme znalosti a musíme ty znalosti někde načerpat. Ono to... Vlastně, když není ta literatura třeba, není možno čerpat, tak je to samozřejmě mnohem složitější a možná delší běh na dlouhou trať. Když to taková knížka, jak si ty sám popsal, že to je vlastně nejvíc, co by si doporučil v tuto chvilinku lidem, kteří tady jenom díky tomu pořadu o tom třeba jenom zaslechli. Tak si to můžu, já tady si dovolím takovou jednou tady, co tam napsal autor tedy, pan Hoberland napsal, výjima člověka moudrého na světě patrně neexistuje živočišný druh, který by si sám ničil prostředí, ve kterém žije. Smutné je, že jeden druh tak ničí životní prostředí současně i všem ostatním druhům, nad které se povýšil pomocí vlastností, které říká rozum. To je, já myslím, že to vyjadřuje tu naší podstatu tedy a možná si ještě dovolím, takový vtip tady ještě je. Přátelé, asi možná to hovoří o všem. Prezidentovi zeměkoule zvoní telefon. Pane prezidente, přilétají mimozemšťani. A co chtějí? No povolení proletět kolem země po naší oběžné dráze. A proč? Hledají inteligentní život.
Já myslím, že to vyjadřuje, víte co, ne dehonestace lidstva jako takový, ono to určitě není o tom. Je to spíš o tom, že my, až přestaneme být těmi sebestřednými pány toho tvorstva a přestaneme tu planetu nejenom, že jí dlužíme spousta a že ji vlastně nemusíme dlužit vůbec, že můžeme změnit to svoje myšlení, tak tohleto takové knížky tomu pomůžou. Jako, Kubo, to je prostě téma, který by bylo na několik takových pořadů a ještě bychom stejně jako nekončili. Já tě poprosím, zkusíš jenom v krátkosti sdělit něco, ještě takový to okřídlený poslání a tak to ani snad ne. Spíš, co by si sdělil našim divákům ve vztahu vlastně vůbec jako o těch principech, o kterých jsme se dneska bavili? No, asi uvědomte si, že jsme součástí jednoho světa, že máme ten svět jenom jeden, že druhou planetu tady nemáme. A to, že jsme se dostali na tu špičku toho potravního řetězce a to, že máme, že jsme právě, jakoby řekněme, že se považujeme za vrchol té evoluce s těma možnostma a schopnostma, které jsme získali, tak místo toho, aby jsme to používali k ničení toho světa kolem sebe, tak bychom tuhle tu sílu měli používat k tomu, aby jsme právě ty ostatní druhy a ten svět, který máme, naopak chránili. A že s tou velkou sílou, kterou jako lidstvo 100% máme, tak přichází naopak ne možnost ničit a uzurpovat, ale přichází velká odpovědnost, že bychom tuhle tu sílu a naše schopnosti měli používat k tomu, aby ten svět byl lepší, no. Asi jednoduše, jako všichni jsme viděli v pohádce Tří veteránů, kdy se ta síla, kterou dostali, měl používat k tomu, aby ve světě bylo lépe a bylo víc radosti a bylo víc štěstí, než pro vlastní užitek. A takže je to krásný. Vnímejme se jako součástí celku, nezapomeňme, že to je i náš svět. Když budeme ničit tak, to životní tak, prostředí tak, kolem tak, nás, ano. Ničíme i sami sebe. My jsme součástí tohohle z toho světa. Je to i my v něm žijeme, nejenom že my žijeme, ale jsme na něj energeticky napojení. Když budeme ubližovat světu kolem sebe, naší planetě, jiným druhům, tak tím ubližujeme i sami sobě. A proto teďkon jsme třeba tam, kde jsme. Jak říká sám pan Hoberland, všechny problémy, které v současné době musíme řešit, tak si za ně můžeme sami. Takže pojďme se chovat tak, aby jsme si už nepřidělávali další a snažit se vyřešit ty, na které už jsme si zadělali. To je asi moje největší. To je krásná řeč. Já to ještě doplním, protože teď jsem si uvědomil, že tady jsou ty knížky dvě. Ano, já jsem jednu přivez tobě, Karle. Děkuju. A druhou divákům. A druhou divákům, tak vážení diváci, počkej. To znamená, že bychom dali nějakou soutěžní otázku. Já jsem takzvaně vždycky pro soutěžní otázky. No tak to je krásný. Tak přátelé, někdo z vás, Kuba, má vlastně určitě připravenou nějakou otázku. Ano, je to velice jednoduchý. Jak jsme mluvili o tom názvu našeho obchodu Zemidluh, tak když jsme ho vytvářeli, tak nás hodně inspiroval jeden český umělec v tom názvu. Jo, říkali jsme si, jak by ten obchod asi pojmenoval tenhle český umělec. Jak by si s těma slovíčkama asi hrál, jak by byl kreativní a inspirativní. A kdo uhádne jméno tohohle českého umělce, no tak knížka jeho. Takže přátelé, máte tady otázka je většina. Kdo uhádne, tak ten získá takovou krásnou knihu od pana Horlanta. Tak. Takže Těch knížek je málo. Proto je to vlastně unikát i tohleto, jo. To je, no hele, super. Nicméně ty knížky se dají sehnat i ve formě elektronických knížek, takže kdo má radši elektronickou knihu, dají se zakoupit takřka ve všech knihkupectví, které tyhle služby nabízejí, takže doporučuju. Já jsem obrovský milovník fyzické knihy, já nejsem prostě schopný elektronické knihy číst. Ztrácím tam pozornost jo, a mám rád ten fyzický kontakt s tou knihou. Ta vůně, víte, tak dále, ano, samozřejmě. Když má ta kniha skutečně hodnotné informace, to se nedá ani uvažovat, že by ta kniha byla nějakým jako odpadem, jo. Protože to prostě přesně, to potom můžeme šířit dál, můžeme tu knížku předat někomu dalšímu. Ano, přečtěte, dejte ji dál, přátelé, určitě. No Kubo, já si myslím, že jako aspoň na ten úvod, takový jako fakt začátek toho všeho těch informací,
že jsme splnili to, co jsme asi si přece vzali. Já si myslím, že to bylo hodně dneska edukativní, bylo to hodně i tom bez poučování. Nakonec i těm knížkám jsme se dostali. A i k těm knížkám, přátelé, vidíte to pohyb, že jo, samozřejmě. Všechno je to propojený. Pak je tam ta země koule a je tam potom ta knížka, která o tom popisuje. Kubo, já ti moc děkuju, hele. Těším se určitě na příště, děkuju, musíme to někdy zopakovat. Přijít sem na Knobložku, promluvit o svých pohybových zkušenostech, což jsem skoro ani nečekal, promluvit o obchůdku, sdělit vám tady něco o těchto těch úžasných knížkách. Nejlíp uděláte za mě, když si některou z nich koupíte, pokud vás zaujala, pokud nějakým způsobem mě třeba skontaktujete, pokud s něčím nesouhlasíte, napište mi to, chcete se na něco zeptat, napište mi to. Rád s váma budu ovšem komunikovat a pojďme společně se posouvat kupředu místo toho, aby jsme klesali dolů. Klesali dolů, přátelé. Kubo, moc děkuju. Já děkuju. Drž se, opatruj se, cvič a předávej ty inspirace dále. Taky, předávej motivaci. Přátelé, mějte se krásně. Mějte se krásně. Naschledanou.